Miriam Koloděová a Johana Marková podlehli slovensko-německé dvojici po setech 2-6, 5-7, tak jak se hodnotí ten zápas? No, tak asi bez šance, no. Nebo ve druhém setu byly šance, ale v prvním setu ne. Oni vlastně hráli dobře, všechno na co šáhli, jim tam padlo, takže tak nějak jako si k tomu nemám co víc říct. Čím konkrétně vás soupeřky přehrály? Asi byli aktivnější, no. Hodně na síti hráli. Řekla Mary, no, první set jako neskazili podle mě volej jediný, takže se pak hraje těžce, no, já jsem nebyla moc na té síti jako vidět, takže to je pak jako znát, no. Vám pokaždé utekly soupeřky hned na začátku toho setu, tak byl i v tomto trochu problém? No, tak já jsem si prohrávala servis vlastně skoro každý, takže asi tam, no, byl problém. Ve druhé sadě jste se za stavu 4-5 ještě vrátili do utkání, co potom chybělo, abyste to dotáhli, alespoň třeba do toho tiebreaku? To nevím, co tam bylo, ty servírovala. Já jsem servírovala, ten game jsme měli vyhrát, no. Tam jsme to prohráli smolně trošku a pak vlastně oni už si to doservírovali. Jak vůbec hodnotíte celý ten turnaj z hlediska deblu a plánujete ještě nějaký další společný? Příští týden spolu budeme hrát v Jablonci, tak jako soupeřky hráli fakt dobře, myslím si, že si zasloužili vyhrát, byli asi lepší dneska, no. Doufám, že v Jablonci to bude trošku lepší. Děkuju moc a hodně štěstí. Děkuju.